Řekni teď. Země. Máme. Dobrý den, co si přejete? Co si přejete? Tak asi teda nic, no tak. Čau, servus. A v čaj, kemandy. Já ty nerozumím, že tady počkej. Dobrý den. Dobrý den, jste se hledat? Ne. Ne. Vy jsme to dneska si vystávat, co se tam to čaja? Ne, ta počúvaj ma, ako. Ako mokrý, ty krávo blbá. Ako makruješ? Ty špěvá krávo. Ne. Mimochodem, co děláš ze sebe, kundo? Pokud bys za ten křiknul, uvidíš ty mrtko černá. Ne. Dobrý den. Pro Facebook. Všichni chlapi jsou stejní prostě, vidíte. Takhle a Možná mi projde. ne, znova. A tu čaj, jak máme. Ne. Tak, vyhlasuji Facebook. Tak, poněmi. Ta čaj je máke nebo ogače, díka co keres. Co keres? Čaj.